Oh boja. Hello there. No, hradeckého šílený smích hnedka do začátku, to se vždycky hodí. Co pak našel? Jako co to kurva je? A dáváme si direct strike 1v1. Zatím jsem ještě neprohrál. Keep up right. Myslím, že ne, že párkrát mě rozjebal. No, asi tak to je třikrát z 50 her. To nevadí. Aspoň uvidějí, jak se to hraje. Jo, chápeš? Já jsem si teda vypnul tu webku, ať nemusí koukat na můj ksicht. Jo, dáváš stream, nebo co tam dáváš? Ne, normálně, protože si stěžovali, že nikdo nenatáčí na VCS na tom posledním streamu, tak jsem si řekl, že udělám video nebo dvě. Když už hrajem ten StarCraft a ne LoLko. Nevím, z TFT třeba, jestli by něco nechtěli. To je trošičku... Možný to je, ale... Je takový jako... Jinak oba dva jsme hráli random. Jo, takže co jsme dostali je... Čistě na tom, co si přál náš dokonalý Blizzard. Tak. 7925 pingů. Wow. Okay. That's a lot. 8400 pingů, to je kvůli klasiku, furt. To já nechápu, jak? To mám myslet na to oddělený servery, ne? Vidíš ty opan mataj kuse, ok. Dobře, to se mně nelíbí. Těž vlastně. To jsem nehrál tak dlouho, ty vole. Ježe jo, tak... Jako ty, aby se vyšlo TFT, jak se nám to všichni vysrali tady. A všichni zase s náma hráli. No tak... TFT je good, že jo? Tak, uděláme všechny upgrade. Nový granát. Mhm. Už to bylo až tam. Co? Něco tvýho. Že to bylo až za kanónkem. Nechytili agro asi správně. A fuck sake. Počkej, ty ses nám nepěkně staknul tady. Dva tajchusové s plnýma životama. I like it. I don't. Fuck off. Dobře, dobře no. Dobře no, to budu potřebovat. Určitě upgrade. A jednou možná i tier 2. Fuck off, ty vole. Už. Ty jsi dostal asi nejlepší matchup, co si mohl dostat. Protože Zagara je tak retardovaně slabá early. Jako Zagara, není slabá early, je slabá proti jednotkám, prostě silným. Tož kurva Tajchus má. No, nečeká, ne? Dobře, dobře, co já budu chtít tohle, určitě. Income. Not good, not good.
Upalte je. In hell, vypadám jak Jan Hus, vole. Mě musíš pálit, oh shit, to bolí. Mě možná ustřílíš, ty vole. Možná. Jo, ještě medičku. No. Ah, can you fucking don't? Can you don't? Mega. I'm not. I am inevitable. I am typhus man. Fucking hell, jsi mě propálil docela. Eat an napalm. Sequences spun, swarm mutated. Můj celý tier 2, proč to byl úplně k hovnu? Protože můj celý tier 2 je anti-air. Mám hodně airu. Že jo? Já jsem si jako taky říkal. Ale se mi povede se trošičku nastakovat. Bože, těch kvínek. Jo, to musí být. Je hodně kvínek. Třeba jestli se staknu dostat, že nedostaneš popíče ty. Ah, yes. Enslaved victory. Au. Ten granát bolí. Pěkná věc. A dobrý, já jsem se uhýloval. Uvidíme, co by mělo fungovat. Die, you fuck! Ne. Yes! Já ty peníze potřebuju chcípe na ten bunkr. No. A kde jsi se tam mal? Dobře, tohle bylo very cool. Swarm has evolved. Vypadáš na to, abych chtěl postavit jednotku, ty vole, tak dal mu outstop. To je dobrá otázka. A teď mi budeš pušovat zpátky. Fok. Kok. Hmm.
počkej. Ale to se bude zabíjet blbě. Jo, ty už, tobě už se respawnuje, debílek. Ještě lepší. Takhle, protože tady to už nepřežiju. Takový stack. Tohle je dost slušný stack. Ale držel jsem se díl, než jsem si myslel. Jako s tímhle matchupem, to je docela na kokot. Jako musíme to udělat trošku zajímavější, no, ty měli takovou kat. Takový, tak musíš udělat to, ten moment napětí. No. Prostě drama. Ok. Kde je ten moment napětí, když to prostě rozstřílí? Však to bylo předtím. Ok. Dobře no. Tady to bylo nějak rychlý, to stihneme dát ještě jednu do jednoho videa, vole. Tentokrát už dostaneme nějaký normální matchup. Jak když vyšlo WoW Classic, je otázka, kdy vyjde ty League Classic. To bylo celá prdel. No právě, to by to hrálo víc lidí než ty normální WoW Classic. Máš randoma? Jo. Tak. No vydá. Tak a teďka nějaký matchup, co není přímý counter, bych prosil. Tak ono to potom není vůbec funny, jo? To je jako třeba takový skill matchup, to chce. Ne, jak třeba bude zase klasický matchup, vole, Raynor a ta... DHK? No. Hele, mám DHK, máš Raynora? Ne, ale mám jinýho Zerana. Sakra. Já jsem si říkal, že už ještě je takový ten klasický matchup, tak... Takže já nebudem hrát DHku. Ani Raynora. Vidíme, jak to bude. Takže... Jako, já ti to nerad kazím, ale mám Typhusa. Vůbec, proč mu dáváš skok na tom prvním levelu? Já nevím, prostě něco random naklikám. No. Je to... Jdeme strategie, nemám strategii. Aha, to tak. Aha, ty máš Typhus. Typhus, ano, mám Typhus. OK. Dobrý, jo. Mělý. Výborný. Že jo. Já nevím, ukáž, co máš za jednotky. You little debílek. A Ravasaury, ok, to je normální. Dobře, dobře. A, z mě ustřílíš. Těmahle debílkama, jo. Dobře. Finally some work orders. Research complete. Na cannonball. Ty víš, potřebuju někoho, kdo bude tankovat. Research complete. Research complete. Say again. No vlastně. Tenhle týden, co bude od zítřka, začíná škola. To by nemusel být tak velký queue na WoWko, protože kidi by musel jít spát. Musíš říct, že kidi je... hrajou klasik, to hrajou jenom ty lidi, co to hráli jako kidi. No, že průměrná věková skupina je 25. A průměrný věk. No, 25. To tak sedí. Já jsem nehrál přímo klasika, hrál jsem jako WoTL. No tak to jsem hrál taky. A tak to je close, no. Mně to byla taková ta doba, že by si všichni řekli, oh my god, tam je Lich King, to musíme všichni hrát. tohle se bude hodit. Ne, prostě Arthas je... Nebo Arthas byl hlavní tahoun toho. Ano. No tak to v Legionu byl zase Illidan, jo?
ten biologiko. Ha, nevadí. Mně se hodí. Patient's prognosis is strictly business. Is it critical? Confirm that last. Tak. Upgrade complete. A, dehaka ti vylevlil. Fakt, ne? Mhm. Staying alive. You rang. Tak, teda zatím bude stačit. Zesílíme healy. Fuck this shit, ano. Zahodit. A až se chvilku budeš stakovat tady. No. I want it. Neboj, to tě taky přejde. Tak, dobře, to bude chtít pravděpodobně Nux, Dnax Boy. A, napadlo tě to, i ty impalery. Can you don't? Money. Fuck you. Almost. Já myslím, že to máš teďka. Execute. Money. Zatím tohle bude stačit. Upgrade complete. Research complete. Mě možná ještě usvarmuješ. For the swarm. Upgrade complete. Need some triage? Nova here. Come on. Say again. Confirm that last. Tohle. To bude hodit daleko víc. Aspoň prozatím. Can you don't?
Drý. Say again. Time to need some triage. I read you. Co? Už to uděláš jako? Jo? Research complete. Standing by. Nova here. To s tebou, ty vole. Nevím. Nevím, co se mnou. Konečně zbavu toho tvýho stáku těch podzemních debílků. A co budu chtít asi tohle teďko? Medic? What's your goal? Bring it. No here. Okay, I'll go now, Tracce. You got my approval. Say again. Dobrý. Teďka pušu já. My turn. I don't like it. Research. Určitě. Tohle se vymaxuju rychle. Then that's how I like it. That's how a ty už máš ty creeper mrtky. Funguje to tak, jak si myslím? Jo, funguje. Dobrý. Super. Ještě, že ho mám. Ještě, že co máš? Týpka, který se střeluje ty creeper mrtky. Dřív než dopadnou. To neznamená, že nejsou otravný, jo? To jenom znamená, že mě nezabíjej tak, jak by mohl. OK. Jdeme na půl. Tak a teď uvidíme, jak to bude. Tyhle. Ty ultramstřek tam vždycky skočej. Nebo na charge deal prostě. Charge forever. Where does it hurt? Nova here. No, dám tenhle upgrade, tak vím přesně, co musím přidat. Ne. Teď pušuju. Tohle tak už jen tak neodrazíš. A fuck. I don't like this. I don't feel so good. Mr. Blizzard. Ano, Mr. Blizzard. Yes, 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 docela top medics.
Tě 4 staknutý medičky. Všem 3. A styl. Staknutý medičky. To asi není příjemný moc. To ne, no. Tak, ty to konečně chcípne. To všechno přidat. Research complete. Die, die, die. I don't want to. So you're gonna have to. ještě, že nemáš ty anglické kanál. Jaký kanál? Anglicky, jo. A. Použijeme více anglických výrazů než česky. To je dost možný. Duration se zvýší, tím se zvýší damage. Enslaved attack speed. Ah yes, enslaved victory. No. Enslaved victory. Yes. Yes, yes, yes. Jojo references. No vidět. To bylo samozřejmě. Jedna pro dnešek a nevím, tady ukončím tohleto. Doufám, že si přestanete už kurva stěžovat, že nenatáčím. Ne, stěžujte si synchronně, zaspomnu tomu Discord nebo něco, stejně tam už nechodí. Well, see you later.